Ahojte dětíky, dneska vás vítám u mýho videa a dneska se jdeme zahrát Fortnite. Trošičku jsem to udělal, ale teď se budu pomoct, protože teďka už umírám už hodně moc. Doufám, že nezemřu a musím si zaléčit. Musím rychle. Ale pryč. Rychle jdu pryč. Že tady už nebudu ani minutu. Rozuměl jste mě? Ani minutu. Zaposlím to asi 2 lidi. A to je hodně. To je dobré. No, to je to hajstu, teďka jdu já na tebe. Což? On měl legend. Jdeme na další. Jdeme na to. Děkuji moc za musíme rychle tichu, nebo moje maminka uspává dětička malinký a musíme tak potichu, jak se potichu dostanete slávem. Tak jdeme na to. On jako docela borec, tady ten panáček taky chce, ale nemám na to beatboxy, nebo tam to beatboxy to tak nemám, to prostě ideální pro mě. Ale myslíte, že teď obrázek je dobrý, nebo špatný? Napište mi to do komentářů, prosím. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Omlouvám se za ten zvuk, co teďka slyšíte možná, nevím, že, nebudu stopovat. A doufám, že se to dneska užijete, protože možná to bude poslední díl. Možná. Jak chcete další díl Fortnite nebo Pokémon. Pokémon dejte 60 odběratelů a Fortnite dejte 70. Jak to hodně číslo, velký číslo je 100 milionů. I 100 000. Když dáte 100 000, budu skákat až do večera. Ale to určitě nedáte. Protože máme 51 odběratelů a to je docela hodně. Myslíte si? Moje segra má jen 8. Já říkám nějak na blbý videa. Já nedělám jako videa jako na make-up nebo tak. Ne. Dělám videa, kde hraju Fortnite, ukážu Pokémony, tak viděli jste můj short, nebo jak se to řekne, a viděli jste to VMAX Reggae, nebo co to je, VMAX Reggae, tak se bonci zajímá, protože je legendární a je úplně nová. Jmenuje se Nezorek a nejde to říkáte si. To je fake, to se koupila o něm tanců. Ne, je to real, koupil jsem to v Německu, i bydl v Německu. Ale dneska se jdeme hrát toto, nebo co to je. Dneska se jdeme hrát Fortnite. Tak. Dělám si to, super. A chtěla jsem zabít. Bohužel. Tohle dá OK. Brůní, padá to. Jak to, že ne? A to už měl být, ne? Jdeme na to. Teďka jdeme hrát, protože bolí mi nohy. Ale myslím, že nejde. Že to hned. Co to je? A jdu. Teď to je nejlepší, jak si dám nějaký checkpoint. Hele, co jdu. Hop. Druhý je ten.
Umírá a dohy se zabíjí. Hop. Pojď. Ale tu, vlastně, to nedokážu, mám 21 HP. To není dobrý. Nechcete další video, dejte like a odběr a čus.